Tak Tomáši, jste po zranění, dlouho jste nehrál, jaký byl návrat do týmu, do sestavy? Jo, tak bylo to dlouhý, už to bylo opravdu asi nejdelší pauze, co jsem měl tady za ty roky, co jsem tady, tak už jsem rád, že jsem zpátky a můžu hrát, takže chtěl by teďka začít vyhrát pár zápasů v kuse, aby jsme udělali ten playoff push a uvidíme, jak to dopadne. Jsou nějaký speciální pokyny teďka, už je celý program nabitý ke konci sezóny, tak trénujete nějaký speciální formace nebo se jede pořád ten stejný systém od začátku roku? Teďka jsme to změnili, myslím v půlce zrovna, ten obranný systém hlavně zašlo nám to trošku líp vzadu, nedostáváme tolik gólů, takže to musíme pokračovat dál a máme dost talentovaný útok, na to si myslím, aby jsme dali vždycky nějaký gól, hlavně nesmíme moc dostávat, takže od obrany to začíná, když to takhle půjde dál, jak poslední zápas jsme s Karolinou dali góla, takže ale nedostali jsme pořádně taky, takže když to takhle půjde dál, tak si myslím, že ty zápasy otočíme na svou stranu a budeme vyhrávat. V kabině je hodně českých hráčů, Ondra, Vítek a Šimon vlastně ze Slovenska. Bavíte se spolu rodným jazykem nebo musíte v angličtině? Tak vždycky, když jsou kolem kluci ostatní, tak se snažíme v anglicky, ale když jsme spolu sami, tak samozřejmě jenom češtinu. A chodíte spolu na večeře nebo trávíte spolu volný čas nebo každý máte svůj program? Chodíme většinou spolu na večeře, no. To je tak, máme tu skupinku, takže si tam popovídáme hezky česky a je to dobrý vždycky mít nějakého Čecha nebo Slováka k sobě, takže je to vždycky lepší. Blíží se Stadium Series, jak se připravujete na tuto speciální akci? Devils hráli před 10 lety, takže je to velká událost. Jo, tak loni jsem hrál ten Winter Classic, užil jsem si to, takže každému bych to přál, se na to těším a ještě jsme o tom jako nemluvili a samozřejmě víme, že tam ten zápas přijde, jdeme zápas od zápasu, ale budeme se to snažit užít a vyhrávat. Super, díky moc. Jo, taky.